Ahoj, vítám u dalšího videa dnes 16. na téma co a jak vyplnit na pracovní sociální sítě LinkedIn. A v tuto chvíli už LinkedIn máme založený a my se přesuneme do této části, kde klikneme zde na náš profil. A jako úplně první věc, tak doporučuji sem za vaše pozadí, co už můžete mít jakoukoliv fotku, která vás třeba vystihuje, nebo něco, co máte rádi, nějaké příjemné prostředí, nebo nějakou přírodu prostředí, kde rádi jste. Mě trochu můžete s tím pohnout a normálně uložíte. Tak, jakmile budete mít to, tak se přesuneme na výběr vaší fotky. Protože ta fotka je velmi důležitá, dokáže vám ten profil poměrně hodně pro další členy LinkedInu zobrazit. Tak proto je nutný ji mezi v podstatě prvními uložit. Tak, v tuto chvíli sem napíšeme krátké aktuální třeba nějakou pozici nebo nějaké motto. Vzhledem k tomu, že vycházíme ze CVčka, které jsme vlastně měli v papírové podobě nějaké video zpátky, tak ta naše imaginární, částečně imaginární postava, tak byla vlastně poslední, co dělala, tak je byla organizátorka akcí. Tečka a pak tam můžete dodat něco zajímavého, čemu se třeba věnujete, takže detektiv v genealogii například. No, a je to, že se ten daný člověk věnuje rodokmenu, jo? Tak, přesuneme se do této části souhrn. Tady napíši, že to má být krátký, výstižný souhrn. No, něco krátkého, nejlépe výstižného, co vás charakterizuje. Jo? Tak. Dáme uložit v tuto chvíli. A my se teď přesuneme, a když přesunuli jsme se trošku jinam, ale tady vidíte, najednou se nám tady ta síla profilu změnila. Už nemáme nějaký začátečník, ale už jsme na síla profilu o průměr. A teď tady máme pozice vzdělání, lokalita a dovednosti. Proto se my musíme, aby jsme si to vyplnili, přesunout do této části. A jako první pro vás aktuální je teď to vzdělání. Pro vás teď mluvím k vám mladým. Tak, do těch 20 let, tady dáme ta naše pozice, ta, která byla ve škole, nebo to studium bylo na Praze 6. Akademický titul, spíš se to uvádí ještě normálně, jakoby, když už je člověk na té výšce. Tak, my tady máme přírodní vědy, takže zase ročník té dané postavy byl třetí. Aktivity můžeme třeba tady si vymyslet, že ta daná osoba byla devletní kroužek. Jo. A je důležité taky napsat, od kdy vlastně studujete a nějaký předpokládaný rok ukončení, že ta osoba bude končit příští rok. A tady nějaký krátký popis. Tady je nutné ještě si všimnout tady tohohle z toho. A to je poměrně, doporučuji, pokud budete dělat poměrně razantní změny, bude těch změn několik, abyste si tady to sdílení změny profilu vypli, protože jinak pro ty ostatní členy, který už máte ve svých kruzích, tak to může být poněkud spamující, když každou změnu, kterou vy uděláte, tak oni vlastně zaznamenávají. I když je to jednou za čas, tak naopak je to dobře, protože oni v tu chvíli, když třeba si ten profil změníte, upravíte, tak oni to vidí a oni vám třeba na to můžou reagovat. Třeba jste někde získali nějakou pozici, tak vám to revoudují, nebo máte výročí, tak prostě
jestli vám na to můžu reagovat. Dáme uložit. No a už se nám to tady zobrazilo, už tady máme ten souhrn, tady nějaké ty základní informace a taky jakou studujeme tu školu. Průměr máme ale stále stejný sílu profilu. Dostaneme se do těch pracovních zkušeností a tady napíšeme tak, organizátor, společnost. Co jsme vycházeli z té naší, té poslední, což byla, to bylo pro středoškoláky. Tady vidíte už, že když ta firma nebo ta neziskupka nebo cokoliv má ten svůj profil i na tom LinkedInu, tak ji můžete tím lehkým způsobem normálně zadat. Což zrovna opravdu pro středoškoláky existuje, takže pokud chcete, tak určitě se podívejte na jejich stránky a mají tam velmi zajímavé třeba informace o tom, čemu se můžete věnovat i ve volném čase. Tak, tady jsme už vyplnili lokalitu a taky samozřejmě od kdy jste tam byli. Ta naše osoba tam byla od září 2015 a s tím, že tam je dotečka, takže zaškrtneme tohleto políčko. No a tady v rámci toho popisu, tak byste tam měli napsat vaši zodpovědnost a tam ještě dáme takhle. A dosažené výsledky, jo? To jakoby je důležitý pro ty HRisty, ale jasně personalisty a i potažmo i další členy LinkedInu, i když nemusí být zrovna HRisty. Tak, opět uložíme, zjistíme, že vlastně ten náš profil už má sílu pokročilý. Tak, tak aby jsme se ještě dál dostali a zvýšili tu jeho sílu, jdeme na dovednosti. Zde můžeme třeba zadat empatie, že člověk dokáže cítit do druhých, dám přidat. A tady musíme dolů do této části, kde potom zjistíme, že vlastně tady nám ty to dovednosti může jakýkoliv další člen LinkedInu potvrdit. Samozřejmě, čím víckrát máte nějakou dovednost potvrzenou, tak tím zase je ukázáno od více lidí, že opravdu ano, tady v tomhle tomu je ten člověk, prostě tu dovednost má. Tak a když půjdeme tady dál nahoru, tak už tady vidíte, že už se nám tady ty pracovní zkušenosti a to vzdělání zobrazilo. Tak a co ještě tady máme, tak tady jsou ještě cíle. Tady toho je poměrně hodně, já tady začnu od spoda, tady organizace, třeba pokud jste členem scoutů, bylo mi rád, můžete se tak zadat. Tady jazyky určitě angličtina, ruština v našem případě, co se týká tady té naší postavy. A částečně španělština, tam dokonce můžete si i přímo na určité, jaká ta úroveň těch znalostí je. Tak, tady to zavřem. A to bude tak pro příklad. Určitě je důležitý tady udat nějaký certifikáty, jaký máte třeba právě jakoby těch jazyků, tak jaký, který certifikát, kdy byl dosažený, a jaký úrovně, no a pak různé třeba projekty ocenění, anebo taky pro vyškolení, taky podobně analogie vyplňování jako dobrá. No a v tuhletu chvíli, co je velmi důležitý, tak a nás bude teď zajímat, tak je tady kontaktní a osobní údaje. My se dostaneme do této části, tady sice už to máme v tuto chvíli upraveno, ale normálně, když se tam podíváte na ten svůj profil, tak zjistíte, že v této části ještě za tím profilem byly normálně čísla. A ty čísla jsme normálně dali pryč, vymazali, smazali, protože v tuto chvíli, když se takhle na to podíváte, tak ten link, ta adresa vypadá velmi profesionálně. Proto doporučuji rozhodně těch čísel se zbavit. Tak a pak tady, když se podíváme na to celkově, tak to je profil, jak je vidět na venek. A my půjdeme pro ostatní účastníky. A my se tady podíváme dolů a tady zjistíme, že třeba když uděláme tohle, tak najednou to už není vidět, vzdělání není vidět, současná pozice není vidět, minulý zkušenosti a souhrn můžeme taky dát. Všechno my tady vlastně můžeme všechno dát prostě pryč. Jo, ale když to zaškrtnu zase zpátky, tak se to prostě bude zobrazovat. My můžeme ještě udělat jednu věc a to je, že zaškrtneme třeba tady vaše spojení. To znamená,
že ten profil se zobrazuje jenom a jenom těm vašim přátelům v těch vašich kruzích na tom LinkedInu. Ty lidé, kteří vám poslali pozvánku nebo vidím a akceptovali jste si tu pozvánku navzájem. Tady je to vaše síť, tak to je přítel, přítel, přítele. Až jemu je to vidět a tady členové všichni, celá komunikace vlastně LinkedIn. A když tady co se týká toho veřejného, tak to znamená, že když si zadáte potom to svoje jméno, necháte si tady zaškrtnutý a zadáte si to své jméno do Google, tak potažmo by ten Google by vás měl normálně ukázat, že tady vlastně na tom LinkedInu ten profil máte. Takže samozřejmě záleží, co si určíte a co pro vás bude nejideálnější varianta. Přesuneme se odtud zase zpátky sem na kontaktní údaje. Tady můžete vyplnit svůj telefon, samozřejmě záleží, jestli chcete nebo ne, do jaký míry chcete, aby vám třeba někdo volal. Mně se to zatím teda nestalo, že by mi někdo volal, i když tady normálně na LinkedInu telefon mám uvedený. Co určitě nedoporučuju, jsem za zapisovat si svoji adresu nikomu, do toho není, kde bydlíte. A ty sociální sítě, jako rozhodně, pokud je to možné, tak se vyhýbat a dávat svůj adresu. Tak, tady můžete ještě si zadat vaše datum narození, přičemž zase opět si určitě, jestli to je viditelný pro ty vaše přátelé, které máte ve svých kruzích, anebo naopak ještě pro přátelé, přátelé, přátelé. Tak nějak, pokud tohle jste všechno máte hotovo, tak můžete normálně uložit. Tak, pro dnešek jsme u konce. V příštím díle se budeme věnovat budování kontaktů tady na LinkedInu, takže se těším a příští čtvrtek na viděnou. Ahoj!